Kvůli vám. Takže... Díky vám. Díky vám. Jo, děkuji. Díky vám. To je party, co? To je... Totož to doma nějaká jednou hrozná party. Co je blázince. Zrovna jsem se dělal salám. Tak je to blázince. To je SMS-ka, no. To jsou Číny, ale jako přímo z Číny. iPhone China, ale poslanej. I made in Japan. Bez to. To si s ním schválně dopadl. Já bych může doplňovat. Jo. Si každý chce bát. Ale bez tak kvůli. Ty vole, básnice jsou v mrdí. Bez tak kvůli. Díky. Zazmívání české technologii. Díky vám. Díky vám, lik na vosti čínských dělů při výrobě. Necháš ve dvě kolečky. Ne, jenom mají tyhle. Když máš první slepený stěle, no. Tak prostě tam je to takový černý nápad. Jste přinesná homil, tak aspoň tak, že tenhle už je poprasný. Tady chodím aspoň zpěvák. Nenechá tě dvě kolečky, určitě ne. Zpěváka chaosistý. To je tam nějak ušefovaný, že to má na každý den jinou barvu. To je dobře ušefovaný, že to má na každý den jinou barvu. Tyba jsem ho tři, jo. Teď je Pouzar píše, že za to sere, že je idiot, že je Budějovicích, ale nemá sebou básně. Shit happens. Píšu, no nic, co se dá dělat. Já mám klidně jedno, já klidně se teď napíšu a přešu to. Napiš mu, máš pravdu, jsi idiot. Já ti klidně přešu to SMS-ku, snaží se být vtipnej. Ne, to bylo tak jo. Promiň, jsem padl, co je v Budějovicích a nemá sebou básně. Chápu, pokud mě budeš chtít lenčovat a pak moji mrtvolu vystavit, že zní tvý v mrazáku jako kadá pivo. Ale do srandy, vážně se omlouvám, tohle jsem nezvládl. To řekni na pódiu. Jo, já to přečtu. Vzkaz od básníka. Je to dobrý. To přečtu. Je poezie jak... Stáči. A proč jako kadá pivo? Nevím, asi se snaží být někde. Kde mi tím na zdraví. Čiž. Jenom vodík má salám. Já nemám nic. Máš tarky. Rozmění? Rozmění. Ty bude to a příjemný jméno. To básně můžu vyklidit jenom z těch slov, ty bude. No to jo, no. Takže jenom přečta to, tě. Konec pár. Z roztomilého koloušího laloku. Čau, hej, Raro, panu v koktejlu. Vznikl kompot a koktejl. Řasa ještě. Řasa? Ještě někdo má nějaký nápady? Nebo? To už teď. Kdybychom si to mohli navzájem stížit a říct si jako slovo tomu druhému. Jo, no, se můžete. Tak dělej, perte rovně. Tak začni. Víš, co mě učil můj otec, když jsem tak já to beru, Maroko. Kameru. Maroko? Ať dělám ty závěry takhle to má. Jo, to se učím taky. Okej, okay, zbrdíku. Co jsi mu řekl? Maroko. Maroko? Ne, to ne. Jo, tak jo. Baroko. To je dobrý. Tak mu řekni Rusko. Baroko mu řekni. Baroko. Papája. Ty vole, tak koktejl z papáje, ty mu to už snad měš. Oh, fuck! Tak takový ty vole laloku Maroku. Ale lalok je... To je jako ucho, nebo něco jiného? To je dobré. To je lalok, je to může být. Jo. Nebo když se zpíváš a pět se tam dělá, je to lalok. Jakože lalalalohám. Budeš je točit při práci? Tak jo, kousek. To byl nějaký... I need this. Zázem, že to je. And this. On umí anglicky.
Obilí se píše obil jaký elektrický. Jak? Sami někdy. Už mě škodí lidem a obilí. Na poslední borůvku místnosti, co se přeje na borůvku. Ale to je normální.